Dobrý den a vítejte u Business Cafe, pořadu, který vám pravidelně přináší novinky ze světa biznisu, zajímavé, užitečné rady a také podnikatelské příběhy. V dnešním díle pokračujeme v našem realitním a developmentském speciálu. A náš dnešní host kdysi od novinářů dostal přezdívku táta hypoték. Protože téměř 30 let stál u zrodu vlastně českých hypoték, byl šéfem hypoteční banky, potom byl členem představenstva ČSOB. No a v posledních letech šéfuje společnosti JRD a zabývá se developmentem. Naším dnešním hostem je pan Jan Sadil. Dobrý den. Dobrý den. Já jsem říkal táta hypoték. Máte to rád, nebo to nemáte rád, tuhle přezdívku? Tak kdo by takovou přezdívku neměl rád? Mně se to líbí, krásný úvod jste udělal. Mně to taky přijde velmi, velmi půvabné, ale kdybych se vlastně podíval do vašeho životopisu, tak sice 27 let na různých i těch nejexponovanějších pozicích v bankách, ale vystudovaný jste stavař. Tak kdybych trošku zažartoval, tak teď, co by šéf developmentské skupiny JRD, jste vlastně teprve konečně na místě, které jste vystudoval. Hodně se to změnilo od té doby, to stavebnictví také. No tak změnilo se určitě, protože já jsem ho znal vlastně jenom z učebnic, ze skript na stavbě, no asi jsme byli na nějaké praxi, já párkrát na brigádě, ale to je opravdu těch 30 let. Pak jsem ten svět stavebnictví nebo developmentu znal jenom z druhé strany, protože jsme dodávali hypotéky našim dnešním kolegům, konkurentům a taky do JRD. A kolegové v bankovnictví řekli, to by se vlastně ten kruh tak hezky jako uzavřel. Ty jsi odněkať do bankovnictví udělal si nějakou cestu v bankovnictví a teď vlastně si se vrátil, odkud jsi přišel. Tak jestli ten kruh je úplně uzavřený, nebo jestli z toho potom bude nějaká osmička, já nevím. Dneska je to tak, jak to je. Každopádně vlastně hned po fakultě jste začal dělat hypotéky. I po stavební fakultě vlastně v bance. Přesně tak. Já jsem dokončil školu v roce 1994, to zní jako hrozná historie, to znamená září 94 a na začátku roku 95 do nově vznikajícího tehdy hypotečního ústavu Komerční banky jsem nastupoval jako jeden z prvních zaměstnanců, kteří zakládali vlastně ten obor jako hypotečního úvěrování. Mm-hmm. Pojďme nevzpomínat tedy na to, jaké to bylo na začátku, když ty hypotéky vznikaly. Už je to v úvozovkách zavedený obor. A ten obor je poměrně dynamický a když budeme teď velmi aktuální, tak začaly konečně zase klesat úrokové sazby u hypoték, což samozřejmě souvisí s krokem centrální banky, která snižovala svoje úroky. Některé banky už dneska nabízejí i takové, řekněme, reklamní sazby 3,99 a další. Když se teď zeptám na čistě ten pohled developera, je to oživení na tom trhu vidět, že už ti lidé, zase pro ně ta hypotéka začíná být dostupnější, mají zájem o to bydlení? Projevuje se to nějak v těch číslech, které máte za JRD? Jo, ano, projevuje se to. Ta doba rok a půl, 2 roky zpátky opravdu byla stagnující nebo možná dokonce klesající poptávka jak po hypotékách, tak po bytech. Ono je to jedno s druhým logicky. V současné době vidíme, že poptávka po bytech, našich bytech a logicky tady i po hypotékách roste. Klientů, kteří přichází a kupují byt na hypotéku, je vícero. Myslíme si, že ty důvody jsou minimálně 2, možná, že najdeme víc. Jeden je to, že to je určitá pozdržená poptávka, to znamená, lidé opravdu v těch vyšších sazbách odkládali rozhodnutí a přemýšleli, jestli sazby se posunou správným směrem. A ten druhý důvod je ten, o kterém jste hovořil. Sazby se malinko snížily. Myslím si, že potenciál pro to, aby šli ještě dolů, trh má, ale rozhodně to úrokové prostředí nebo klienti si tak nějak přivykli, že sazby u hypoték prostě nebudou za 1-2%, tak jak tomu bylo v době covidového období, a že hypotéky prostě budou někde kolem 5%, mezi 4-5%, tam jsme, když teda zapomenu na ty, jak se nazval, reklamní sazby, čili já si myslím, že si klienti zvykli a přijali ten nový fakt, že úrokové sazby budou na téhle úrovni.
Nebojíte se právě trošku z pohledu developera, že lidé začnou spekulovat? Že vlastně si řeknou, a už to klesá, tak co kdybychom ještě počkali, kam až to doklesá? Myslíte si, že tedy 1-2%, tak jak jsme byli zvyklí už vzhledem k tomu, co se děje hlavně na mezinárodních trzích, teď asi dlouho nenastane, pokud vůbec někdy to nastane? Já jsem dlouhou dobu říkal, že si nemyslím, že úroková sazba jako taková je tím hlavním, hezky česky řečeno, driverem pro to vzít si hypotéku, pořizovat si vlastní bydlení. Ty důvody, že si chci koupit nové bydlení, jsou někde jinde. Já tu potřebu jako klient mám, roste mi rodina, potřebuju se přestěhovat a tak dále. Tohle malinko neplatilo v tom období těch extrémně nízkých úrokových sazeb. Jo? Pokud byly hypotéky za 1,6, 8, tam si opravdu myslím, že pro mnohé lidi to byl ten důvod, já si jdu něco koupit, protože ta hypotéka je tak levná. Čili to si myslím, že jako ten hlavní důvod není. Myslím si, že opravdu lidé, a mluvím primárně o Praze, my jsme pražský developer, vidíme a působíme na pražském trhu. Ta poptávka po bydlení v Praze je, myslíme si, že bude a myslíme si, že po tom roce a půl, 2 letech jakéhosi přemýšlení, já to takhle nazvu, teď dochází k tomu, že opravdu ti lidé přicházejí s hypotékami a kupují si vlastní bydlení. Ještě využiju tu zkušenost vaší z bankovního období. Politici v posledních letech do těch hypoték až tak moc nezasahovali. V roce 2024 vlastně došlo k té, řekl bych v poslední době, jako největší změně, že se opět tedy zavedlo nakonec jen 1% sazba pokuty za předčasné splacení hypotéky. Také okolo toho bylo mnoho debat jako vášnivých, nakolik to jako odradí některé klienty od hypotéky nebo ne. Z vašeho pohledu jako sehrává to nějakou výraznější roli v tom hypotečním trhu, že by to někoho jako odvedlo, anebo naopak, že těm bankám, které potom sami na ty hypotéky si půjčují, tak že to dá tu větší jistotu, že ti klienti nebudou utíkat mezi sebou? Ne, já si myslím, že to 1% vlastně nic nemění. Jo. Já jsem poměrně jako vyhraněný názorově. Vy jste správně řekl, že politici až tak moc do hypotečního biznisu nezasahovali. Zákon o spotřebitelském úvěru x let zpátky něco nastavil. To, kdo do hypotečního biznisu v tomhle směru zasáhl, byla Česká národní banka a její výklad k tomu, jak mohou být účtovány ty, jak my jsme tomu pracovně říkali, účelně vynaložené náklady. To jsou náklady, které bankám vznikají při předčasném splacení hypoték. A bohužel ani pro klienta a rozhodně ne pro banky 1% jako neřeší a já si myslím, že trh hypoteční potřebuje v tomhle směru nápravu. Rád bych se toho dožil, protože si myslím, že ten vztah banka-klient, a věřte, že už se na to dneska dokážu dívat objektivně s odstupem, ale ten vztah banka-klient je nevyvážen a banka klientovi garantuje období, kdy je fixovaná úroková sazba a na druhou stranu klient nemá žádnou povinnost po toto období v bance zůstat a má tam jakousi pro mě skutečně jenom formální pokutičku 1% bodu. Ten vztah z mého pohledu je opravdu jako nevyvážený, ale tenhle příběh zrovna pro ty politiky se nebude úplně dobře poslouchat a jak jsem říkal, já jsem v tomhle jako velmi vyhraněn a myslím si, že jako bankám by mělo být vyslyšeno a tenhle stav napravit. Zmínil jsem, že politici do toho příliš jako nezasahovali, zasahovala do toho samozřejmě i nějak centrální banka, ale k určitým změnám tam docházelo. Mohli by dneska politici udělat něco pro to, aby ty hypotéky byly třeba atraktivnější? Teď mám na mysli třeba daňovou politiku, dneska si ty úroky odečtete do nějakých 150 000, tak třeba to vrátit jakoby na větší částku. Dneska už vlastně není ani možnost té, řekněme, 100% hypotéky, tak jestli třeba nezamyslet se časem prostě o návratu těch 100% hypoték. Je tam něco i třeba ve srovnání se zahraničím, kde bychom mohli ten hypoteční trh a ten trh s tím bydlením ještě trošku, jak jste zmínil, drivovat nebo nějak popohnat? Ta otázka je možná docela jako komplexní. Jo. Já si nemyslím, že je nezbytně nutné podporovat hypotéky, ať už s nějakou státní dotací. Diskutovalo se o tom v minulých měsících. Já jsem se taky docela vyhranil. Já si myslím, že to je jako úplný nesmysl při stávajících úrokových sazbách.
A vlastně cokoliv z toho, co jste zmínil nebo naznačil, tak co to udělá? To zvýší dostupnost a zvýší to poptávku po bydlení, ale ten problém je někde jinde. Já tady čerpám tedy z těch obou zkušeností, které mám. A to znamená, jedna věc je dostupnost hypoték a na druhé straně je nabídka nemovitostí. A to se zdůrazňuje, že jsem primárně v pražském trhu, protože to je ten tvůrce trhu v České republice, aspoň podle mého názoru. A ta nabídka nemovitostí je nedostatečná, poptávka převyšuje nabídku a to je dlouhodobé, jak v minulosti, tak se obávám, že se tohle nezmění. Čili pokud bychom zpřístupnili hypotéky výrazně většímu množství lidí, co se stane? Zvýší se nám poptávka a pokud ji nebudeme schopni uspokojit dostatečnou nabídkou, tak nám ceny nemovitostí půjdou akorát nahoru, což asi nechceme. Jo? Čili z mého pohledu ten problém je na této straně, to znamená na té nabídkové straně. A pro mě velké překvapení a opravdu velký zjištění toho, jak developerský trh funguje, je až za ten rok a půl, co jsem opustil bankovnictví. A když vidím, jak komplikované, složité je v našem prostředí povolit stavbu, jak dlouho to trvá připravit projekt, tak to je podle mě oblast, kde by politici měli něco udělat. A to není jenom o novém stavebním zákonu a digitalizaci, to jsou veškeré procesy na ten stavební proces navazující, soudy, odvolání a tak dále. Čili podle mě tam bychom se měli zaměřit a tam ty věci vylepšovat. Samozřejmě otázka digitalizace a nového stavebního zákona, to je smutná otázka, která nakonec vlastně stála i křeslo ministra pro místní rozvoj. A doufujeme, že na konci bude jako šťastná. Jo? Doufujeme, že ta digitalizace je správná, pokud by fungovala, ale ona nefungovala. Mimochodem zkoušeli jste něco do nového systému nahrávat, anebo jste patřili spíše do té části jako stavitelů, kteří se do 36.24 snažili v šanonech v podstatě dorazit co nejvíce projektů a donést je na stavební úřady, aby to stihli ještě podle z toho starého systému, který teď tedy budeme opět znovu startovat. My jsme dlouhodobě upozorňovali na to, že si myslíme, že ten stav po 1. červenci, to znamená po té účinnosti nového stavebního zákona, bude minimálně komplikovaný na nějakou dobu, čili ano, my jsme naprostou většinu připravených projektů přinesli na stavební úřady do konce prvního pololetí, tak aby jsme ještě jeli v těch procesech, které jsme znali, které jsme věděli, že fungují a na které i ty stavební úřady vlastně jsou zvyklí. No, asi nejste jediní, kteří na to upozorňovali. Tohle nejenom tady, ale ve všech ostatních médiích říkají i další developeři. Tak poprosím o krátkou reakci, jak to vlastně jako vypadalo, proč se vlastně nedostalo jako sluchu tomu, že prostě už minimálně půl roku dopředu všichni upozorňovali, že k těmhletěm problémům dojde. Ono pak teda jako víme, že už došlo. Byl vůbec zájem jako vyslyšet developery, lidi z hospodářské komory? Víte, já jsem si jednou v minulosti řekl, že nebudu veřejně komentovat politickou situaci nebo politiku v České republice. A pokud bych vám měl správně odpovědět na tuhle otázku, tak bych porušil tady ten svůj slib, který jsem si dal sám sobě. Čili nechme to prosím takhle otevřené a možná i z té neodpovědi tak nějak jako vyznívá to, kam by moje odpověď směřovala. Jaká byla i ta asi reakce té protistrany. Dobrá. Pojďme k tomu samotnému developmentu vašemu. Vás také čeká nová výzva v podobě Green Dealu, i když pro vás to tak úplně složité nebude, protože vy už vlastně od začátku máte takovou filozofii takzvaného zdravého bydlení, takže jste byli vůbec jako jedni z prvních, pokud ne vůbec první, kteří začali dělat různé rekuperace, potom jste do toho zapojovali solární panely a tak dále. Přesto se zeptám, protože Green Deal bude opravdu něco, co jako hodně změní stavebnictví. Budete dělat ještě něco, nebo musíte dělat ještě něco nad plán toho, co teď v těch stavbách děláte, abyste dodrželi ty podmínky toho Green Dealu? Co se týká toho produktu, pro nás to opravdu není Green Deal, co nás posunuje dál. Jste správně řekl, JRD bylo založeno s
tímto DNA, to znamená, co děláme, tak je šetrné k životnímu prostředí, co děláme, tak je o zdravém a komfortním bydlení, čili na základě toho produktu, který si myslíme, že máme opravdu dobře připravený, koneckonců dobře prodejný, ty naše projekty se dobře prodávají, tak pro nás další vylepšování našeho produktu není motivováno Green Dealem, to je prostě to, co je naše DNA. Samozřejmě jsou věci, které musíme upravovat i ve firmě. Řekli jsme si například, jeden příklad za všechny, že od roku 2030 budeme mít čistě elektrická auta, které budeme používat jako služební. Teď obnovujeme vozový park na plug-in auta. Že to jsou takové, já bych řekl, drobnosti, které samozřejmě v té celkové uhlíkové stopě našeho biznisu, protože to je náš biznis, je stavět domy, jsou možná jenom příkladem toho, co děláme. No a samozřejmě v tom hlavním, to znamená v tom stavění, to, co pro nás, respektive pro naše dodavatele bude nové, že my se budeme daleko víc ptát, jakou vy zanecháváte uhlíkovou stopu, co ten váš produkt, jak je uhlíkově náročný nebo nenáročný, tak to jsou věci, ve kterých budeme muset být důslednější než na teď. Mm-hmm. A kdybych se zeptal na realitu tohoto roku, třeba pokud jde o ty dodavatele těch komponentů, některé jsme tady měli, ať už cihláře a podobně, oni už s tím jakoby počítají a dělají pro to maximum možného. Z vašeho pohledu je to tak, nebo ještě ti dodavatelé, výrobci těch stavebních materiálů budou muset jako hodně přidat, aby mohli odreportovat pro vás, že ta uhlíková stopa jejich je minimální? Já si myslím, že oni jsou velmi dobře informováni, že vědí, že je tenhle reporting čeká. Myslím si, že pořád ještě někde, ale tady neznám ten detail, jako nemají to přesné zadání, to, aby věděli, my máme odreportovat přesně to a to. Takže to jsou věci, které, ale to jsem optimista, ty si myslím, že se vyřeší a to nebude něco, co by, věřím, mělo nějakým způsobem negativně ovlivnit developerský trh. Když se podívám i na některé konkrétní projekty, které teď máte, je to třeba Císařská Vinice nedaleko Ladronky, nebo je to projekt Kamík na Praze 4. Ale viděl jsem i v té nabídce, že se tam objevují i první takové regionální projekty, třeba výstavba rodinných domů nedaleko Plzně, a uvažujete také o stavbě na Kladně. Mám to chápat tak, že z pražského developera už se stává trochu i developer, nechci říkat celostátní, ale řekněme developer takového toho prstence kolem Prahy, kam tedy, jestli ne, tu Plzeň můžu zařadit, ale ta dálnice to hodně zkrátila, takže také to můžeme brát. Ne, ta naše strategie v tomhle je konstantní a v zásadě neměnná, nebo po nějakých diskuzích, které proběhly před pár lety, tak se vracíme do té naší kolébky, což je Praha a blízké okolí. Já si dovolím říct, že Kladno, Beroun, Benešov je pro mě ten prstenec, který, když řeknu Praha a okolí, tak do toho patří. Plzeň, tam je to pozemkový development, čili tam jsme připravili pozemky pro výstavbu rodinných domků. My už tu výstavbu rodinných domků nerealizujeme a je to projekt, který takový možná jedna třešnička někde, ale to není to hlavní, co by nás živilo a co bychom chtěli dělat. My už jsme velká firma na to, aby jsme dělali menší projekty, čili máme rozpracováno hodně hezkých projektů tady v Praze, máme několik opravdu velkých území, to už není o jednotlivých domech, ale o územích, které bychom chtěli postavit a vlastně zanechat za sebou zdravé, pěkné bydlení prostě pro velkou část nových pražských občanů. Takhle pokud to není tajemství, tak klidně můžete naznačit, která území by to mohla být? Některá jsou ještě tajemství, ale jedno s tím se rádi chlubíme, protože tam se pokračuje velmi pěkně a byli jsme u vypsání architektonické soutěže na nové centrum Hostivaře, čili projekt, který my nazýváme Zelená Hostivář, tak to je území, které je jedno z těch, které bychom chtěli, aby se stalo opravdu jako novou částí města, nový centrum, krásné dopravní spojení do Prahy, tramvaj, vlaková zastávka. To jsou území, kde vidíme potenciál, že Praha ještě má.
A když jsem zmínil Kladno a vy jste potom dodal Beroun, tak to jsou další 2 oblasti, kde by se mohlo stavět? Máme projekt v Kladně, v Berouně zatím projekt nemáme, ale never say. Moderní development už není jenom o stavbě těch jako samotných domů, hodně je vlastně spojen s takovým, česky bychom řekli asi zušlechťováním okolí, s přemýšlením o celých těch areálech a těch místech, kde se staví. Co v tomhletom ohledu děláte vy? Já jsem byl třeba osobně jako velmi překvapen, když jsem tady zmiňoval ten projekt na Císařské Vinici, že vy jste tam mezi ty domy opravdu jako vetkli vinný sklípek. Což mi přijde teda jako velmi jako originální. Ano, je to na Císařské Vinici. Praha bývala a myslím si, že kvůli klimatické změně zase asi bude vinařským městem. Takže už na to myslíte, na tu klimatickou změnu. A proč vlastně vinný sklípek? Jako místo nějakého komunitního setkávání? Přesně tak. Pro nás vlastně postavit barák je v rámci celého toho příběhu, skoro bych řekl, to nejjednodušší. No. Těžké je opravdu připravit ten projekt, vyšlapat si všechna ta povolení, povolit tu stavbu. A to postavení baráku, přestože jsem stavář, tak vlastně jsem si uvědomil, že je jako relativně jednoduchý. Tady máte generálního dodavatele, zjednodušuju, od vám to postaví. Ale ty naše domy vždycky se snažíme, aby měly nějaký příběh. Ať už příběh té lokality, hledáme historii té lokality a snažíme se to protknout i do té architektury domů. Příklad hezký s Císařskou Vinicí, ale mohli bychom najít jiný. A jde nám o to, aby vlastně lidé v tom novém objektu žili spokojeně, šťastně a snažíme se vytvářet vlastně i to komunitní prostředí. Na Císařské Vinici je to sklípek, jinde na Kamíku je to komunitní terasa, v kolikátém, v 7., 10. patře, nevím přesně kolikáté je to patro, prostě společná terasa, aby lidé z toho, co my postavíme, měli prostor se potkávat, měli prostor spolu žít, protože postavit barák a rozprodat byty, to si myslím, že jako umí leckdo, ale vytvořit prostředí, kde se dobře bydlí, tak o to se snažíme my. A my se o to snažíme nejen v okamžiku, kdy je dům postavený a vytváříme terasy, zahrady, cvičiště, úpravy na kolárny a podobně, ale my se o to snažíme vlastně před zahájením stavby. My se snažíme a děláme to pravidelně a poctivě potkat se s našimi sousedy budoucími, samozřejmě pokud to jde, tak už i ty noví klienti přicházejí. Taková ta sousedská setkání, zase pro mě něco, co jsem vůbec nevěděl, že do developmentu patří, tak pro nás VRD je úplným standardem u každého projektu. Mm-hmm. No, já myslím, že vinný sklípek bude mít úspěch. Samozřejmě zásadní otázka je, jestli bude plný ten sklípek od začátku, aspoň je na úvod, anebo jestli si tam ti lidé budou muset ta vína sami donést. Myslím, že jsme tam rozhodně skleničky jsme naváželi a pár lahví, jo, ale je to komunita, jsou to naši klienti, jsou to lidé, kteří na Císařské Vinici budou bydlet, čili jak se sklípkem budou zacházet, to je v jejich rukou. To už není tolik v našich, nebo ne tolik, to už není v naší ruce. Zeptám se v závěru ještě na jednu věc a to je takový trend nájemního bydlení. O tom se taky hodně hovoří, něco pro to chce dělat stát. Co z pohledu developera? Neuvažovali jste někdy o tom, že byste postavili bytovky, které by byly nájemní a pak je jakoby v úvozovkách pronajímali, provozovali? Určitě o tom uvažujeme. V minulosti méně, v současné době o tom uvažujeme. Konec konců v jednom z našich projektů v poslední době jsme si část bytů nechali a pronajímáme je, tak aby jsme vlastně vstoupili na ten trh nájemního bydlení. Připravujeme několik projektů v Praze, kde víme, že část jako větších bytových komplexů by měla sloužit k nájemnímu bydlení a myslím, že tak, víme to, že tak uvažují a konají i mnozí naši kolegové a konkurenti, čili nájemní bydlení se podle mého názoru stane zase standardem pražského trhu a developři a institucionální investoři do nájemního bydlení prostě ten trh obsadí, asi špatné slovo, ale prostě budou na něm fungovat a myslím, že to bude součást prostě standardní bytové nabídky na pražském trhu, což přiznejme, že v těch minulých dekádách, takhle to řeknu,
stranu přeci jenom to nájemní bydlení bylo nahlíženo trošičku jako něco, ty nemáš na hypotéku, tak musíš bydlet v nájmu. Já si myslím, že tenhle ne úplně asi šťastný pohled mizí a prostě bude to standardní cesta, jak bydlet v Praze. Máte nějakou představu, kolik vlastně ze 100% jakoby podnikání toho developmentu by potom někdy v budoucnu mohlo to nájemní tvořit? Nájemní byty? My nemáme takovýhle přesný cíl, ani jsme si neřekli, že chceme mít 100 000 nebo 10 000 bytů. Záleží to na projektu, samozřejmě záleží to na tom, jak to bude vycházet. Ono v nedávné době porovnání úrokových sazeb jako běžných bankovních a výnosů z nájemního bydlení tak atraktivní nebylo. Samozřejmě klesajícíma úrokovýma sazbama se ten obrázek začíná měnit, čili my takovýhle konkrétní cíl jako dlouhodobý zatím nemáme, ale myslím si, že s připravovanými projekty, až se potkáme za pár let, tak bude definován. My vždycky v závěru našim hostům říkáme, ať nám sdělí nějaké plány pro příštích 5, možná 10 let. Tak kdybych se zeptal na JRD, kde vy sám vidíte JRD za 5-10 let. Bude to tedy kombinace klasického developmentu, nájemního bydlení? Já to popsunu trošičku výš, protože my jsme se o JRD bavili jako o rezidenčním developmentu, developerovi, což my jsme a vznikli jsme tak, ale nejsme jenom to. Jsme už teda i investor do nájemního bydlení, i když řekl bych začínající, ale jsme taky developer v oblasti obnovitelných zdrojů. A to je vlastně druhá noha, která možná mediálně není tak moc vidět, ale noha, která má obrovský potenciál a my jsme vybudovali a vlastně spravujeme druhý největší větrný park v České republice. A to je něco, co si myslíme, že tahle noha, která minimálně mediálně vypadá menší než ta developerská, tak věřím, že vyroste a právě v oblasti toho větru, těch větrných elektráren, to je něco, co si myslím, že bude s námi daleko viditelnější a i si to přejeme a děláme kroky pro to, aby tomu tak bylo. No a v neposlední řadě, já vím, že vám trošku utýkám z toho rezidenčního developmentu, ale tak to je. Jako třetí pilíř toho našeho podnikání, když ten je v modelu pořád ještě vývojovém, tak je technologie, kterou máme na zpracování odpadu, čili já, když bych mohl vidět jako Libuše 10 let dopředu, tak ona viděla déle, tak si myslím, že JRD bude stát na vícero nohou. Bude to rezidenční development, budou to nájemní byty, budou to obnovitelné zdroje a bude to zpracování odpadu. To vypadá jako krásná budoucnost, takže vám budeme držet palce a samozřejmě v tom nejbližším období si vlastně asi všichni budeme držet palce s tím, aby se zase rozběhlo to stavební řízení a aby ten trh se stal opět funkčním jak pro ty zákazníky, tak pro developery. Naším dnešním hostem byl Jan Sadil, generální ředitel společnosti JRD. Já vám moc děkuji. Taky děkuji. Vám také děkuji za pozornost, no a u dalšího Business Café se budu těšit na viděnou a naslyšenou.